Výstupní zastávka XCčka je normální výstupní zastávce, zastávce Kačerov, takže cestující tady můžou přestoupit na metro a pokračovat na Letňany. No, ale možná by bylo lepší zažít na nějaký smysluplnější zastávce. Nádejí dopravu za metro, se je teda zajišťuje linka XC. A protože je zajišťovaná kovovými autobusema, je jich hodně moc, tak se nevešli ani na Háje, ani na Kačerov. A to musí být tady na Jižním městě. Samozřejmě tady nikdo nevystupuje, ale ani nenastupuje, ale je to povrátně se potřeba využít, protože je prostě velký. Teď jsme jeli přes zastávku pro Čičkova, na který taky nikdo nastoupil, a že zastávky A je právě užitečná, protože se nachází přímo u výstupu metra, takže cestující si můžou využít pro cestu na Kačerov. No ale kdyby tě metrem někdo přijel, já jsem tady zavřený, takže je to využívání jenom lidma, který přijedou městským autobusama, nebo tady bydlej a těch není moc, takže je to zastávka taky málo využívaná. Výstupní zastávka je zase druhý výstup z metra, je tamhle na pravidelný zastávce směřící město a tak dále. Nádvatově je zastávka v Hinsneru, protože na tom sloupu je velice propracovaný. Velice velice propracovaný, takže se tady cestující prostě nestratí. A potom je ta druhá příměstská stanice na Jižním městě. Takže i tady jezdí hodně příměstských autobusů a lidi tady nastupujou, aby se dostali do města. To jeden člověk navrhoval, kdyby se zavedla expresní linka z Háje a Opatova až na Kačerov. Bohužel není to tak. Z Háje na Opatov jezdí autobus přes 4 zastávky, Modrá škola, Horčičkova, Kulková a Bachova. Z nich Horčičkova není na znamení, ostatní jsou, ale samozřejmě nejsou příliš využívaný. Východov není nepoužívaná zastávka, autobus se sem dostane přes zastávku na Jelenách a Jarníkova. Tady za zastávku může taky využít linku 135, která je posílána na 10 minut, tou se dostanou až na Florenc, ale není používaná lidma, protože to lidi nevědějí. No podošlou, že je tady taky velký obratěště, kam by se možná rozpolit XCčka, ale není to konečná XCčka. A je to aspoň celá rysa. Je to krásná mapa, na který si můžeme ukázat, kudy vlastně jezdí linka XC. Začínáte na Jižním městě a pak z Háje projíždí tady těma zastávkama až na Opatov. Tady takhle tu velkou oplinkou dojede na Chodov, rychle narastili a krásnýma třema zatáčkama se dostane na Kačerov. Není to hezký. Z Kačerova na Háje jezdí XCčko zhruba 20 minut, což v porovnání s metrem není zase tak moc. A teď jsme na zapomenutém obratišti, jak se jmenuje? Rostily. Vypadá to, že je to využívaný dálkovými linkama a také je to nějaký obratiště, do kterého by se nadspali nějaký XCčka, kdyby tady náhodou končili. Takže je to velice nevyužívaná stanice a ten zájezd ze silnice se fakt nevyplatí. A tady už jsme jednou byli, je to výstupní stanice Kačerov, kde končí na autobus, končí krásně tady v budově, takže cestující můžou úplně přímo přestoupit na metro a není s tím vůbec žádný problém. Podle obratiště fakt není moc místa, takže na autobus čeká jenom asi 2 minuty a pak hned vyjíždí zpátky na Jižní město. A nástupní zastávka na Kačerově je to nejlepší na této výluce, je to totiž takhle krásně, tady je přímo vyhrazená zastávka pro XCčko, takže si jít jenom vystoupit, nastoupit do autobusu, který tady už čeká, a jedou kam chtějí. Ještě mě pasoval tady ten autobus, který tady stojí krásně tady v obradiště. Nevím co to je, ale docela to vypadá na operativní zálohu, což by znamenalo, že je to ta výluka krásně zajištěna. Ještě jsem neřekl, že výluka je vlastně jenom kvůli Hájím, kde se opravují vyhybky. A to znamená, že by se teoreticky dalo udělat, že by metro jezdilo až třeba na Chodov. Jak jste si všimli, jestli tady úplně jenom sorky. Ale není to tak úplně pravda, v pátek večer, kdy ta výluka začíná, a proto
si tady pustíme video od citybus.cz, jak se přesunuje linka 177 na Chodově na linku Vysce. A to je všechno. Nakonec máme ještě závěr cesty z Kačerova na Chodov. Já děkuju za shlédnutí a ahoj. Příští zastávka Rostyly. Tam działała.
Mě tam pustili jenom jednou, ale...